Ahojky, já jsem si dneska začala třídit šatník, jak tady můžete vidět, už jsem něco vyřazovala, anebo tady mám věci, z kterých si chci zkusit udělat outfity, a abych věděla, jestli si je chci nechat ve své skříni, nebo jestli je jednoduše nemám čemu nosit, protože to jsou kousky, které už jsem dlouho neměla na sobě. A říkala jsem si, proč vám to nenatočit, tak jsem si teď přichystala foťák a zapla kameru. A tak nějak vám to zkusím natočit, co tady vlastně dělám a jak postupuju. Bude to asi trošku chaotický video, protože vůbec nevím, jak to vlastně budu dělat a jak to pak jako budu sestříhávat tak nějak. Ale asi tady budu prostě procházet svoji skříň, vytahovat různý kousky z ní a mluvit o tom, jestli si je chci nechat nebo nenechat a proč jo a proč ne. No a tak nějak aspoň uvidíte kousky, které vyřadím, tak ty samozřejmě budou na sekáči. Já vám nejdřív ukážu kousky, které už jsem tady vyřadila a řeknu vám, proč jsem je vyřadila. A asi můžete vidět, že tady mám 3 kousky v jedné samé barvičce. Mají úplně stejný důvod vyřazení a to je právě ta barva. Já jsem vlastně zjistila, že prostě, i když se mi tady ta barva strašně moc líbí, tak ale že ji nemám moc k čemu nosit, i když je to zní asi trošku zvláštně, protože tahle barva je neutrální, dá se kombinovat de facto se vším, ale já jsem jednoduše přišla na to, že buď to potřebuju vyloženě jako tmavou hnědou, čokoládovou, a nebo krémovou barvu. Že jsem spíš tady na tu krémovou, která se dá kombinovat i s černou a podle mě to vypadá dobře, protože tady ta béžová podle mě s černou jednoduše moc nejde, nebo mně se to osobně moc nelíbí, když kouknete, přijde mi to takový jako pěst na oko trošku. A já hodně ráda nosím černý věci a mám jich spoustu, ale nemůžu je vlastně vůbec kombinovat s těma dvěma kalhotama. A to platí i na boty a doplňky. A je pro mě pak strašně těžký vlastně vytvořit outfity s věcma s tady tou barvou, protože k ním chci nosit nebo se mi líbí pouze jakoby barvy, které jednoduše nejsou černé. Takže musím mít prostě bílou, krémovou, světle hnědou, nějakou jinčí ostín hnědej nebo béžovej. Šedá se mi k tomu taky moc nelíbí. A tady ty světlý outfity jednoduše je strašně moc těžší je nějakým způsobem nakombinovat. Ještě když jste milovník tej černej, takže já věci z tady té barvy asi budu vyřazovat a už si jednoduše tady tu barvu nebudu kupovat a budu se zaměřovat tady na tu krémovou, protože ta opravdu jde s mnoha více věcma v mém šatníku a mnohem lépe se mi ji kombinuje a vytváří se mi s ní dobře outfity jednoduše. No. Takže proto tu mám tady ty 3 kousky. Tohle jsou lněné kalhoty. Tohle to jsou super žebrované legíny, taky s vysokým pasem a s těma trošku rozšířenýma nohavicama dole. Vypadají krásně a tady ten kabátek už mám strašně, strašně dlouho, jsem se ho kupovala nikdy. Myslím, že v prváku na vejšce, což už bude asi 5 let. Takže už je to fakt dlouho, co ho mám, ale určitě mám i starší kousky ve své skříni, ale tady ten je jeden z nich a pořád vypadá jako v super stavu, i když má nějaký maličkatý vady, ale je opravdu krásný, takže až bude na e-shopu, tak na něj určitě mrkněte. A vlastně to samé s tímhle sáčkem. Já jsem teda říkala, že čokoládovou, tmavě hnědou barvu, takže ta mi tak moc nevadí a že ji mám docela ráda s tou černou, ale ne konkrétně tenhle odstín teda. To je zase
zase jsem jakoby narazila na to, když jsem si tady to sáčko chtěla oblíknout, že jednoduše ten odstín, tej hnědej, já moc nemám s čím kombinovat ve svém šatníku. Já vám třeba ukážu, jaký odstín hnědej myslím a ukážu vám ho vedle tohohle saka, abyste si to dokázali představit. Takže mám tady ještě jedno hnědý sako. Tohle to bych si chtěla nechávat a uvidím teda, jak ho budu kombinovat, ale tohle je ta tmavě hnědá, o které mluvím, že mi jakoby jde do mýho šatníku a tady můžete vidět vedle toho tuhle tmavě hnědou. Je to opravdu docela rozdíl, když si dáte takhle vedle sebe a opravdu, i když je to vlastně tmavě hnědá jako tmavě hnědá, tak ale ten jeden těch pár odstínů prostě, který mezi sebou mají ten rozdíl v těch odstínech, tak dělá docela dost, když to pak chcete kombinovat s různýma jinýma barvama. Takže tohle nádherný, úplně nový vlastně sako ze Zary. Já jsem si ho kupovala v sekáči a bylo úplně nový s visačkou. A měla jsem ho, nechala jsem si ho teda pro sebe. A měla jsem ho na sobě snad asi jednou nebo dvakrát. Takže je opravdu úplně nový a je nádherný. Má i takovej krásný detail na rukávech. A hodí se vlastně k čemukoliv s vysokým pasem. Pak jsem vyřadila tady tu nádhernou bundičku jarní a jako je to jenom z toho důvodu, že bych si představovala, aby měla jinačí velikost. Ona je to sice velikost M, ale když ji dáte na sebe, tak je to spíš S-ko a já bych jednoduše chtěla, aby byla větší, protože se pod ní moc nic nevejde, kromě jako obyč trička nebo tak, protože já mám velikost S, v bundách spíš M, takže je mi úplně akorát a já bych chtěla, aby byla větší, protože mám jednoduše ráda oversized věci. Takže tahle barva je přesně ta, o které jsem mluvila, že chci do svého šatníku, ale bohužel zase velikost mi to trošku stěžuje, takže tahle nádherná bunda, jarní kožíšek, tak bude taky na e-shop. No a co se týče tohohle trenčkotu, který jste tady určitě viděli viset a už na něj čekali, co o něm řeknu, tak upřímně si ještě nejsem jistá, jestli ho chci prodávat, protože je fakt prostě krásný. A já v něm mám nádherné fotky, můžete je vidět na mém Instagramu, a má krásný detaily, prostě je zajímavý, jak má ty černý vlastně panely a je prostě nádherný. Jo, fakt se mi líbí a je to i fajn barva, která jde kombinovat s černou, protože má i černý vlastně detaily, ale říkám si, jako jestli vlastně potřebuju dva béžový trenčkoty. Jo, protože já mám ještě jeden. A oba dva jsou teda se sekáčem. Mám ještě tenhle, který vlastně nemá žádnou jinačí barvu, je jenom čistě takovej béžovo-krémovej. A je takovej víc klasičtější, když to tak řeknu. Ale nevím, no. Potřebuju dva na jaro. Tady se vám líbí víc. Jako tenhle je takovej víc modernější, takovej zajímavější, ale tohle je zase prostě klasika. A tady ten je, myslím, bavlněný a tenhle, jestli si dobře pamatuju, tak není. Myslím si, že to je nějaký polyester. Hlavně a tohle to je bavlna. Nevím, no, možná si je tady dám a možná je ještě oba dva vyzkouším a uvidím. Je tady taky někdo, kdo pije černý čaj s mlíkem. A mě vždycky lidi koukají jak na exota, když si to dávám někde, nebo když teďka ségra na mě koukala, když jsem si to dělala doma. Říkala mi, ty piješ černý čaj s mlíkem? A ono, to je fakt dobrý. Ještě s medem, když si tam dáte. Fakt dobrý. Tak já vyzkouším ty dva trenčkoty. Moc se mi teda nechce z těch legín, takže jenom takhle. A tenhle je teda pěkně zmačkaný, koukám. Jsem ho asi maličko
utěsnila v té skříni těma zimníma kabátama. Tak, takhle vypadá tady ten bavlněný. Je to značka Jessica, takže CAčko pravděpodobně. Já mám tady zrcadlo, takže dokouknu. Jo, tenhle je fakt nádherný. Je to prostě klasika, no. Ta barva je taky krásná, takže jako tohodle si myslím, že se určitě zbavovat nebudu. A teďka je otázka, jestli se mám zbavit toho druhýho. Nebo zbavit. Jednoduše poslat ho dál, protože fakt nevím, jestli ho dokážu, nebo jestli je oba dokážu unosit. A byla by škoda, jako aby mi tady ten druhej vysel ve skříni, když prostě to může někdo využít, že jo. Ježiš, ale ten je taky krásný. Tenhle je zajímavý prostě strašně. A opravdu se bude hodit, až budu mít nějaký černý outfit, si myslím. Tenhle je pěkný. Tyjo, tak já teď nevím. No dámy, myslím, že vás zklamu a zatím si nechám oba a uvidím, po kterým budu jednoduše šahat víc, no, na jaře. Asi to bude nejlepší rozhodnutí. Takže tričko ty nikam nejdou. Taky máte takový problém s těma dlema grafickýma velikýma tričkama, že jednoduše máte ve své skříni. A vlastně vůbec skoro je nenosíte, ale nechcete se jich zbavit, protože si říkáte, že se prostě budou hodit. Jakože já jsem tady to tričko třeba neměla na sobě už hodně dlouho, ale nechci se ho prostě zbavit. A nevím, čím to je. Já grafický trička jako skoro vůbec nenosím. A když je nosím, tak většinou jako na spaní do postele třeba, anebo po bytě, když si v létě potřebuju na sebe něco hodit rychle a mám na sobě jenom tady to dlouhý tričko, ale nevím, no. Asi si ho ještě nechám, protože je moc příjemný zrovna tohle a uvidím co léto a jestli po něm budu šahat, jestli ho využiju. Asi ho tady nechám pár dní a popřemýšlím o tom. Tahle sukně. Já jsem vám ji ukazovala v minulým haulu ze sekáče, ale asi se jí budu muset zbavit, protože mi je jednoduše veliká. Já jsem si ji chtěla nechat, protože jednoduše už nějakou takovouhle minisukni dlouho scháním. Já jsem teda chtěla konkrétně skládanou. A tuhle jsem právě našla úplně random sekáči, ale je to velikost L a i když má v pase gumu, tak bohužel je mi fakt velká. Já jsem teďka docela zhubla a proto tady mám i tady ty džíny, kterých se asi budu zbavovat právě taky kvůli tomu, že jsem teďka zhubla a mám vlastně o číslo míň. A tak jednoduše prostě jsou mi velký a nemůžu je nosit. Jsou od značky Massimo Dutti, jestli to čtu správně. A jsou to nádherný džíny v nádherné barvičce hlavně, mně se hodně líbila ta barva. Jsou do pasu, ale já mám vlastně ještě jedny z H&M, který mám stejnou velikost jako tyhle. Takže jsou mi taky velký teďka, ale ty si asi schovám do skříně, protože je radši nosím a nikam si je schovám, kdybych jednoduše zase zpátky přibrala, protože já to mám takový zvláštní s těma velikostma, konkrétně u kalhot a myslím si, že je určitě hodně možný, že zase třeba přes léto přiberu zpátky to, co jsem schodila teďka, takže se těch kalhot jako nechci úplně zbavovat, teda ne všech, protože samozřejmě jako se to stát může a moje tělo je takový, hodně se mění,
A ne, nebo není to pro mě nic neobvyklého, že bych takhle jako skákala z velikosti na velikost. Takže tam ty si schovám a tady ty budu prodávat, protože mi zase ale na druhou stranu přijde jako trošku blbost nechám schovávat si prostě kupu kalhot, který mi jednoduše nejsou a nejsou moje velikost momentálně. Takže tak. Takže tyhle půjdou taky pryč. I sukně, bohužel teda. Mám tu teďka dvoje pleteniny. První je tady ten kardigan, který je nádherný, je to moje barva, je z příměstí vlny, ale zima už je za náma a já jsem po něm ani jedno jedinkrát nešáhla. Takže myslím si, že po něm nešáhnu ani na jaře upřímně, takže tenhle půjde za váma. A jako druhý pletený kousek, který mám tyhle nádherný rudě červený šaty z žebrovaného úpletu, jsou značky Mango, velikost XS dokonce, wow. Ale jsou stretchový, takže já nosím S-ko, občas M-ko a jsou mi úplně v pohodě. A jsou na ramínka a s nima mám právě tady ten jeden malý problém. A to, že jsou na ty ramínka a nemají žádné rukávy, protože prostě jak mám větší hrudník, tak zaprvé musím nosit podprsenku, nebo aspoň do něčeho takovýhleho, protože mi to jednoduše není příjemný, když ji nemám. Zrovna tady do těch šatů určitě, protože mají ještě Včko a myslím si, že by to za prvé nevypadalo dobře a za druhé, že bych se necítila dobře. Takže musím mít podprsenku, která mě většinou vykukuje vlastně jak tady kolem podpaží, tak samozřejmě ramínka. Nevypadá to prostě dobře, mně se strašně nelíbí, když jednoduše vykupuje podprsenka nějakým způsobem, ať už jenom ramínka, anebo samotná podprsenka. Přijde mi to, prostě se mi to extrémně nelíbí a vadí mi to. No a to je teda úplně všechno a mějte se zatím krásně a děkuji, že jste koukali na videjko. Doufám, že se vám líbilo a taky si protřiďte skříň na jaro, ať vůbec zjistíte, co v ní máte a co byste do ní potřebovali přidat a tak dále. Vždycky je dobrý mít prostě přehled o tom, co tam máte, ať nenakupujete zbytečnosti. Tak čau.